Komunikace s úřady nás všechny stojí čas, peníze i nervy. A přitom je to zbytečné, my ukončíme tuto éru a začneme digitalizovat Česko. Zdá se vám to jako sci-fi? Vůbec ne. Vyplníte jeden formulář na jednom úřadě a to je všechno. Obíhat mají data, a ne lidi. Bojíte se o své osobní údaje? Nebojte se, zabezpečíme systémy tak, aby nebyly zneužity korporacemi ani státem. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám. Není nám to ukradený. Půjdem k volbám. 8. a 9. října.